Takže dobrý den, tady Rizi a Jakub. Jak se na ně podívá. Takže jestli že tady je Rizi, já se tam udáš videa. Toto video je po dlouhé době s Jakubem. Yes. A je to poprvé na mém kanále ze hry GTA Online. V tomhle prvním díle se budeme fajtit na parkovišti. Budeme driftovat, jelikož tady tyhle dvě auta Hellfiry. Ano, mají moc výkonu. A podle nás zvou, to jsou nejlepší auta na driftování. Že strašně dobře kloužou a celkově prostě nejlepší auta na driftování. Drift Tampa ještě je dobrá, ale na tohle auto to nemá. A my vlastně teďka pojedeme na náš takový menší spot, kde vlastně většinou driftujeme. Jo, jestli chodíte na streamy, tak víte. Přesně tak, a když jsme u toho, obvykle streamuji na Twitchi, twitch.tv/RiziLP. Přijďte tam, dejte mi follow, donate, ha. Lampa! Pane, vystupte, to musíme vyřešit. To musíme vyřešit, pojďte sem. Já jsem nic nevěděl, pane. Vidíte tu kapetu? Toho vašeho? Ano. A vidíte tam tu lampu? Za to nic není, se podívejte na moje! A vidíte tam tu lampu, která tam není? To si zaplatíte, pane. Tam nebyla už. To podívejte na něho a on může! Dobrý, jdem pryč. Další věc. Užijte support a kreatore Rizi. Nedělám se prdel, nemám support a kreator. Tiger, jestli chcete sponzorák, klidně, můžeme nějakou smlouvu udělat. Jestli chcete víc videí ze hry GTA Online, nebo z GTA 5, ale onlineu. To jsi nečekal, co? No to jsem nečekal. Tak určitě dejte like. Kolik dáme like u tohoto videa Fizi? Já nejsem takových 40 tisíc lajků. Já nejsem Fizi PG. Wow. U toho videa, pojďte 10 lajků, takový je trošku overhype, jo, u mého dead kanálu. Už jsme tady na místě, že? Jsme na místě. Směrem dolů. A teďka pojedeme dolů. Pěkně dolů. Já to ukážu na mapě. Jedete tudy a tady u té rozbočky jedete tudy až k tomu ammunitionu. Dobře. Počkej, cože, až k ammunitionu. Jo, pojďme až k ammunitionu, tam jsou ještě nějaký ty serpentiny a to. Chtěl bych rozjet trošku větší sérii a videa z GTA Online, protože je, teďka hrajeme celkem dost, jakoby můžeš jít první. Pojď tady úplně nějaký najetý drift úplně. Mhm. Jo. No, je to ještě přetočí. Toto nebude. To bylo dobrý. Já jsem dal takový petreš. Jinak ten písek je dobrý. Včera dne 1. Je. 1. února měli server GTAčku, my jsme s Jakubem nevěděli, co máme dělat, že to bylo tak nezáživný. Jo, my jsme brečeli. Ano, ani na streamu nic prostě jsme nemohli hrát, protože nejelo GTAčko. Tam hej, tady to je dobrý. A jo, ale to budeme muset odbočit tady, ale nevím. To nevadí. A kde ten Jakub už to měl být? Ale už asi jede. Ne, stačí. Takže hele, hodíme teďka tu druhou cestu. Máme první zas? Jeď první. Kam ajíčko? Kamo, bylo tam ajíčko. Dobrý. No, já nemohla, já jsem musel projít mezi nima. Jo. Já jsem to tebe nechtěl narvat, ale... já jsem to slyšel. Takže jsme tu znovu, jsme tady s Tampama, což jsou hodně dobrý auto na drifty. A vlastně první dáme takovej... jako jenom tak na rozjezdění. Kamo, to je celkem dobrý. Je to možná ještě lepší, to zase časně tak nebude před... No. A druhý závod dáme zase závod. Nebo druhou trasu dáme zase závod. Druhý kolo. Kamo, jak jsi dobře předjel. Já to vezmu na hovado tady. To. A easy. Je. Yeah. Jo, to bylo easy, no. Ej. I když na Tampa je možná lepší, no. Kamo, jak jsi to je rychle, nějaký slipstream tady, ne? Hovedu. Proč teďka ne, dobře. Aspoň, že nezávodím. To jsi chtěl říct.
že proč nezávodíme? Dobrý, ještě nezávodíme, dobrý. Jo. Trošku jsem to přiletěl. Kámo, hej, toto se chová fakt úplně jinak. To si tak nepřetočí ten zadeček. Dobře. No proč to má to na 4, ne? Nebo na ne, ten... Na 4. Kámo. To ještě, že nezávodíme, no. Já nechápu, jak jsi předjel. No, protože ty jsi tam dělal nějaký wallride na skále, co jsem tak viděl. No. Ne, ty vyčvach tamče! Jasný. Vždycky ho vezmem, fuck. Jo, trošku se to zkrátíme. Wow. Jako ono to je jedno, teďka nezávodíme. Já všechno. A tady jsem to takhle vzal i. Ok, tak teďka už bude závod. Ok, takže druhé kolo a už to bude závod na život a na smrt. Víš co, já uděláme to hodím za sebe. Až to bouchne. Zkus tě vyhodit z toho a dostaneš. Jo, tak dík. Sorry. Tak dík. Já jsem vyčel strom. Přetočí někde ty hajzle jedou. Tady to úplně driftuje na pána. Ale jsme na pána. Jsem tank master, jsem tank master. Ej, ale ta tampa je asi lepší. Kamo, ej, toto není fér. Zase jenom protože jsem se vyštípal do stromu. No, jasně. No, fíži. Drž fížu. Ej, ty jsi píži. Ne. Ne, jak to že? Žádný slipstream, žádný catchup. Tady jsem to nemusel vůbec driftnout. Zkus to! Čo? Ty hovne. Ty hovnu. A teď by to stálo výhru. No, možno. To prdel. Já čumím na tebe. Kámo, tak to ne, ale, kámo. Já na tebe počkám. Kámo, tak ale. Končí. Jedu. Počkej, já chci být první. Já ti dám. Kámo! Jaký Rager. Rager Tom. Stop it. Do ajíčka se čo? Natlačit. Kámo, to není fér. Doufám, že chytneš to ajíčko. Nom. Podívej se na mě. Je, dobrý. Kámo. Tady pomalinku. Jsem tady! Proč? No, protože tady je cíl, že jo? Že tady jsi musel zabrzit a dojet takhle za tu čáru. No? No. Wow! Co? To bylo čistý, když mě to prohráblo. Ne, ale já myslím to. No jasně, ajíčko. Že ty jsi mi stále trval ještě dřív, než to bouchlo. Ne. Jo. A mi to hrabalo, to je jedno. Víš co? Jo. Ještě narod do ajíčku, kurva. Kamo, pos. No? Vysekej se. Tam já se zase někde vyjedu, skoro 180 kusů. Já chci mít streak, chci mít 3 viny za sebou. Ne! Kamo! Já se do toho úplně brzdím, abych prostě nevylítl. No, asi tak. Mhm, teď jsem se úplně nepřibrzdil. Ty mě dotahuješ, ne! Jedu! Žádný drift, já driftovat nebudu, já jedu. Tak třeba tady na té rovince taky nedriftuju, že jo? Že já driftuju jenom do těch velkých zatáček, třeba tady, no.
Vy to asi přebrzdím. Tyvo, ta prasa. Jo, dobrý. Vytočil jsem to. Ty hovedo. Hej, kudy má? Doprava. No jasně, jo. A nahoru to je easy. Čekaj. No. Hovado. Jeď! Kámo, ty stanul, jak dobře. Posem. Kámo! Ne, ne! Ty piči karma. Ne. Oh. Žádná karma! Jo! Jo, jo, jo! Jo! Hej to! Ale já jsem ti neprostřelil gumu, ne? Ty hovado. Jak z toho mohl vyhrát? Dáme odvetu. O nic, seru. Až jo? Ale ty zahážeš na zamoc. Dáme, hej, ale ty pak hraješ jako prase. Ne. Do piči. Já čumím na tebe. Kamo, ty se laguješ. Já končím, vole, já nehraju už. Kamo, čoukám, jsem odletěl. Můžeš mi to vysvětlit. I kdybych tam na tebe čekal, ty jsi přede mnou teď. Kamo, co děláš? Já nevím, já tady lítám. Proč bys... Takhle jo. Počkej. Počkej, kudy mám jet? Neví. Počkej, kde jsme, vole? Zer. Tam nemá... A jo, my to jedeme v protisměru. Okej. Okay. Ty prase. Já půjdu úplně nejít do prasata. Teda, na prase. Už bychom měli jít něco jiného. Neříkej, že to vyhraju. Kámo, bo, tak ty jsi neviděl, jak jsem se tam vysekal. Kámo, proč jdeš jak prase? Co? Proč jdeš jak prase? Až tam proximity mají nějaké. To prdele. To prdele. Ty jsi spadl dolů? Ne, já na tebe taky čekal. Kámo, ale víš co, ty jsi vyhrál už moc krát. Wow. Takže já ti odbuchnu tu sticky bombu, jo? Kde? Na tom autě. Kde? Ty prase! Pace! Počkej, kde je finish? Jo, tady. Ne, není finish! Ne, tady není finish! Ne! Není finish! Ne! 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 No já mám hvězdičku do piči. Nezapomeňte lajkovat, odebírat, sdílet, jestli chcete další video, tak dejte 0 lajku, protože video bude další. A to bude vše, zmáčknu G-čko. Čau! Ne, hej, že nevybuchne. To bylo na tvým autě. Čau.